Psohlavci to byl pro mě taky velmi důležitý film. Tomu předcházelo seznámení se s Fritschem, který mě zkoušel na jednu z velkých rolí do Tajemství krve. Ale přišel ke mně a říkal, děláte to hezky, ale já vám to řeknu upřímně, já vám tu roli nemohu dát, protože vy vypadáte strašně mladě a to by nešlo. A pak to dělal Svaťa Beneš, tu roli. Ale Fritsch mě ujistil, že v prvním následujícím filmu určitě pro mě bude mít roli, že jí má, už věděl, kterou roli dokonce. A já jsem říkal, no to se tak říká a pak se to nedodrží a to je normální. No ale po roce skutečně mě zavolali, že mě Fritsch chce do Psohlavců a že tam mám dělat roli, která se jmenovala Šerlovský, a ten vedl chodská vojska, když Kozina Sladký byl zatčen, že a posléze tedy odsouzen. No, s tím Fritschem jsem potom točil řadu dalších filmů. Třeba na ně ještě někdy dojde řada, ale jdou pro pamětníky a byly to filmy překrásné. A myslím si, že takový Dažbuján a Pandrhola, ten bude nesmrtelný. To je prostě film, který přechází už dneska přes generace. Ale vraťme se tedy k těm Psohlavcům. Role Šerlovského byla velmi, velmi těžká pro mě, protože tam se jezdilo na koni a střílelo se tam a tak. A tak Fritsch mě říkal, musíte, jestli umíte jezdit na koni, tak si udělat několik takových hodin, aby se to zlepšilo, protože já se koní trošičku bojím, já se k tomu přiznám. On to nemá brzdu, spojku a plyn a tak mě to tam chybí. No, a tak jsem chodil opravdu každý den ráno v 5 hodin do Stromovky a tam jsem jezdil, tedy cválal. A pak se točilo ve Kníně. A to tenkrát bylo velmi komplikované, protože tam bylo asi 3000 komparzů. Něco úžasného. Tam vojáci a místní lidi a komparzisti. No. A já tam vedu ta chodská vojska. Sedím na koni a když dám povel, tak vyjedu a za mnou jdou ty zástupy. Jenže ty zástupy takovým velikým švenkem, ale totálem obrovským, je vidět na dalších vršcích a je jich tam prostě ty 3000 lidí. A tehdejšími vysílačkami toto jaksi zvládnout nebylo nijak lehké. Že jo? Takže to opakovat vlastně nebylo možné. Teď si představte, že ten Fritsch ke mně přišel, to už jsem seděl na tom koni, ještě jsme si vykali v té době a potom jsem měl tu čest, že jsme si jako kamarádi začali tykat. Tak Fritsch povídá, poslyšte, máte koně, který je klidný, nebudete mít s tím žádné starosti, jenom musíte mu vyhovět. No tak já jsem říkal, no já jsem tam skutečně chodil a dával jsem pozor, co mám udělat, i když se přiznám, že se toho trochu bojím, ale prosím. No, tak pojedem. Klapka. A jak to klaplo, tak ten kůň na zadní nohy a dopředu a letěl, no samozřejmě vojska šla také, no a on se mnou utek do lesa. A v tom lese jsem měl jen tak čas se schrbit, abych se nezabil. No, tak ho chytli, přivedli ho zpátky a všichni na mě koukali s takovým jako ze špatnou náladou, že jsem to zkazil, protože za pár minut, že jo, se nedá takový totál obrovský udělat znovu. No ale podařilo se jim to. No a tak jako ten Fritsch ke mně pěl, nic si z toho nedělejte, to se někdy stane, musí toho držet, toho koně, to se nedá nic dělat. No jak klapli, stalo se to též. A to se stalo 3x ještě. No, samozřejmě ze mě lilo, tak říkali, ne, uděláme to jinak, dáme tam dabla ze zadu a tohle není prostě, to není možné zvládnout. A, tak zavolali skutečně bezvadného jezdce a když klapli, tak toho už nenašli. S tím utek někam za obzor a co s tím teďka? Pak se ukázalo, oč vlastně šlo. Tam to bylo prostě tím, že ten kůň měl, je to takový zvláštní úkaz, že on, když má partnera nebo partnerku ten kůň,
tak on k němu chce utíkat. A ta klisna, která byla jeho, ta tam stála někde v lese a on znovu a znovu trval na tom, že za ní poběží. Takže moje vina to nebyla, tak se mě všichni potom omluvili, posadili mě na toho koně, když ta klisna tam nebyla a první závěr se hned povedl. Tak takhle to bylo v Psohlavcích, ale jinak to bylo natáčení velice krásné a myslím, že ten film má taky zaručenou určitou nesmrtelnost. Už tím sižetem, že jo, protože ten Jirásek, to je velmi vděčné téma pro takové historické filmy a myslím si, že bylo také veliká čest v takovém filmu hrát.